Na Slamnerii jsou tedy další bubliny, zdravím vás všechny do karantény. Pokud zrovna nemáte co číst, jo, komiks máte přečtený tak za hodinku dvě, tak tady mám tip na knížku, která se kolem komiksu točí, je to Zázračný život, Stan Lee a jeho úžasný příběh, což je vlastně kniha mapující život a kariéru téhleté komiksové legendy. Napsal ji Danny Fingeroth, vydali tady knihy Phoenix a ve chvíli, když se to ohlásilo, já jsem měl trošku strach, jestli to náhodou nebude nějaká jako životopisná rychlokvaška, která vznikla hnedka po Stanově smrti, aby se na tom vytřískali peníze. Naštěstí to tak není, téhle knížce bych křivdil, je skvěle udělaná. Danny Fingeroth, který píše, se ve světě komiksů pohybuje už desítky let, pracoval jako redaktor u Marvelu i u jiných vydavatelů, se Stanem Leem se osobně znal a dává si na tom fakt strašně záležet. To pečlivě ozdrojovaný kází vlastně z hromady rozhovorů, z hromady talk show, kterých se Stan Lee účastnil, pročítal si jeho předmluvy, pročítal si jiný komiksové publikace a vlastně fakt to kvantum informací vzal a se sumíroval ho do téhle knížky. Když pomineme úvodní kapitoly a takový to, kde Stan Lee vyrůstal, kam chodil do školy, co ho inspirovalo, tak se to soustředí primárně na jeho kariéru. O rodinném životě se toho zase tolik nedozvíme. A máme tu vlastně kompletně Stana Leeho od doby, kdy nastoupil jako mladíček do redakce Timely Comics, jako asistent k Simonovi a Kirbymu a nosil jim kafe a postupně jako začínal psát scénáře až po vlastně závěr jeho života, kdy měl cameo role a kdy už to byla taková jako velká hvězda, která fušovala do vlastních projektů. Samozřejmě největší důraz je tady na 60. léta, což je ta dekáda, kdy se ze Stana stala komiksová celebrita. Hodně se tu píše o tom, jak rozjel ten moderní Marvel, jak vymyslel ty největší postavy a jak vlastně vytvořil takovej ten mýtus té marvelovské redakce, toho Balpenu, kde jsou všichni hrozně veselí, skáčou po stolech, dělají ty třeskuté jako zábavné věci a všechny děti je berou jako kamarády. Je tu hodně velký důraz na Stana, který budoval svoji osobní značku, který se právě stylizoval tady do té role kamaráda a vypravěče všech marvelovských komiksů a je to popsaný hodně detailně. Fingeroth tady přímo cituje vybraný pasáže z listáren, která bývala na konci komiksů, ukazuje, jak tam třeba Stan Lee promítal svoje životní postoje, svoji filozofii, nakolik to byly třeba názory jeho, nakolik to byly názory redakce a prostě je to opravdu celistvý pohled tady na ten vznikající Marvel, ale nejenom na něj. Tou knížkou se táhne několik takových linek. Jedna je hodně zaměřená na vztah Stana Leeho s Jackem Kirbym a se Stevem Ditkem, což byli dva nejvýznamnější kreslíři téhle éry. Že Jack Kirby vymyslel Thora, Fantastickou čtyřku, Avengery, Iron Mana a další. Byl to prostě ten král komiksu a ten jejich vztah hodně lavíroval. A Steve Ditko, že ten dělal Spider-Mana a Doctora Strange, a pak se ze Stanem Lee docela jako pohádali. Tak vývoj a všechny jejich vzájemné debaty a roztržky se tu popisují vlastně napříč těmi dekádami. Ukazuje se, kdy si třeba trošku odpustili a chtěli spolu na něčem dělat, až po to, kdy se zase jako rozhádali a přes média si vyměňovali urážky. Tedy pokud vás zajímá tahle rovina, je tu zpracovaná fakt jako bravurně. Musím pochválit autora, že i když je to kniha o Stanovi, tak se jako nestaví na jeho stranu a snaží se to popisovat objektivně a prostě vám řekne, hele, Stan se na to díval tímhletím způsobem, Jack Kirby tímhletím způsobem, kde je pravda, to si určitě vy. Což je super. Zároveň, a s tím jsem se ještě nikde jinde nesetkal, když se tu bavíme o vzniku těch největších marvelovských hrdinů, tak Fingeroth je analyzuje docela detailně a říká si, hele, tohle je třeba část, kterou podle všeho vytvořil Stan Lee, protože v téhleté postavě se odráží ta věc z jeho života a je dost možný, že to udělal on. A zase tohle je čistě jako ditkovský aspekt. Čili fakt se v tom nímrá a je to paráda. Druhá taková rovina je lehce melancholická, ukazuje Stana Leeho, který je uvězněný v tom světě komiksů, který byl sice jako velká hvězda v Marvelu, ale pro všechny ostatní byl pan nikdo. Je to Stan Lee, který se snaží vybudovat nějakou svoji osobní značku, takže tu jsou pokusy o to, jak třeba chtěl psát filmy nebo moderoval vlastní talk show, ale svazoval ho strašně ten svět komiksů, z kterého nemohl vystoupit. Nechci tady víc jako spoilovat, je to hodně zajímavý, tak si to můžete přečíst, jak jako to, že jste král komiksů a může totálně zavřít dveře v úplně jiných oblastech, protože že jak se prezentuje Stan Lee na stránkách Balpenu, nemůže jít proti tomu, jak se bude Stan Lee prezentovat jinde. Samozřejmě se dotkneme takových těch známých témat, jako že se Stan Lee snažil prodávat Hollywoodu ty práva na komiksové postavy, nikdo je nechtěl, nebo krachem komiksového biznesu v 90. letech, ale není to tady nějak jako úplně extra do detailu popsaný. Tahle knížka se fakt jako soustředí primárně na toho Stana, případně Jacka a Ditka. Jo, není to komplexní pohled na komiksový průmysl, sledujeme historii komiksu, ale sledujeme to právě hlavně z jeho pohledu. Já jsem se zásadním životem hodně spokojený, říkám, jde to pořádně do hloubky, což je super, není to žádná povrchní publikace. Na druhou stranu tohle může být problém třeba pro někoho, kdo zná Stena jenom jako toho chlápka, který dělal kamea, který ten jako vymyslel ten Marvel a bude se chtít o něm dozvědět víc, tak některé ty pasáže budou pro něho obsahovat fakt jako spoustu zbytečných informací. A točí se tady hodně jmen scénáristů, kreslířů, editorů a pokud to ten člověk nezná, tak se v tom může možná ztratit, těžko říct. K českému vydání mám trošku výtku k překladu, nebo spíš jako k použité komiksové terminologii, protože jde vidět, že lidi, kteří to dělali, tak úplně asi jako ty komiksy nečtou, nevím, jak to nazvat, jako faktický chyby v tom nejsou, přeložený je to dobře, ale třeba když se tu mluví o Supermanovi, jako Man of Steel, překládá se vždycky jako muž z oceli. Tady je to přeložený jako ocelový muž. Nebo problém transkripce, když tu máme Doktora Dooma, Kapitána Ameriku, tak jsou zapsaný tak, jak to slyšíte v češtině, to znamená doktor s káčkem, ačkoliv ve všech komiksech je to doctor jako s céčkem, jako anglicky. Mírně matoucí můžou být i některé výrazy, třeba když se tu mluví o komiksové řadě, tak tím není myšlena jedna série, ale vlastně line-up, vlastně všechny věci, které to vydavatelství má. Abych vás uklidnil, těchto věcí tam hrozně malinko a nemusíte se toho nějak bát. Když jsem v první kapitole narazil právě na Doctor Strange, Doctor Doom, jsem si říkal, ježišmarja, ta knížka bude plná takových jako podivných věcí, ale naštěstí jde hlavně o tuto transkripci a jinak je to v pohodě. Takže pokud vás zajímá příběh Stana Leeho, smíle do toho, jelikož je teďka apel na to, abyste kupovali knihy přímo u vydavatelů, protože tam hrozí jako problémy s cashflow, tak můžete zabrousit na www.knihifenix.cz a Stana Leeho si tam objednat. Já se budu těšit zase příště a komiksu zdar!